Po dlouhé době zase mír máme, s nikým nevedeme válku, já jsem koukal na tady sílu, relativní sílu ostatních říší a impérií a civilizací, tak jsme tak nějak jako uprostřed, no jako nejsme úplně uprostřed, tak tohle jsou slabí, že to jsou jednosoustavové říše, ale z těch nám nepřátelských říší, počkej, Diri Imperium je tady, aha, tohle jsou Diri Republican Stars, a takže Diri je silnější než my, tak to je fajn, to jsou naši spojenci, a Igriani jsou naši spojenci, kteří jsou slabší teda než my, jsme zde, a silnější než my jsou Evandari a Mekonas, což jsou Akaloktora, což jsou naši nepřátelé, takže musíme trošku zapracovat na našem průmyslu. Flotila federační je na tom relativně dobře, skoro doplna. To by mohlo být fajn. Počkej, co ovlivňuje tohle z toho? Maximum naval capacity federation fleet and bla. Federation fleets cost no upkeep but cannot exceed the federation naval capacity to which each member contributes at least of their own. Aha, takže naše vlastní kapacita ovlivňuje tohle z toho. 20% z tohohle dáváme do tohohle, ok. To je fajn. Tak tam teda nacpí do názvu OIE of Zedia Sector. No jo, ale ty jsi na Vildoru. Hej, Kuba Šmejkal chce přejmenovat svoji frakci. OIE, jakže to bylo? Of Vildor Sector. Ale strana sedí na zedy. Tak jo, no. Saky na otravuješ. Tak. Nesmíme dovolit, aby nás ve vojenském průmyslu přeběhli. To teda nesmíme. Tak, my zde máme jedno nezaměstnanýho. Jeden nezaměstnaný. Jak jsme na tom teda se surovinama? 4 mouty, 2 krystaly, 1 plyn a 1 temná hmota. K čemu se používá temná hmota? S tím jsme pro ní nenašli mouty, takže to, co je na mouty, můžeme... To je krásný. Máme ty planety nějak... Aloj se na mouty, že jo, tak ten můžeme... To, ale tady jsou 2 volné pracovní místa, tak někde, kde je 0 pracovních, tady je 12 pracovních míst, ty kráso. Je potřeba lidi, a oni se začnou postupně rodit asi. Někde, kde můžeme pro... upgradeovat Aloise a máme tady co nejméně pracovních míst. Tady máme spousta volného místa ještě, to je krásný. Asi nikde úplně nenajdeme. Na Zedy je to fajn, problém je, že potřebujeme komerční, ne ty, jak se tomu nadává, na ubytování, no uvidíme. Upgradeujeme tady teda tohle sto. Tak, máme 6200 Aloise. Inferva flotila dostane asi trošku nějakou ještě taky vzpruhu, protože tady budeme čelit přesile zatím, to vypadá. 2 silnější flotily. Možná by to chtěla jednu bitevní loď ještě. Kdybych si já tak pamatoval, jak se jmenujou. Já bych si to měl pojmenovávat nejlíp ty lodě podle toho, co mají za zbraně. To by bylo úplně asi nejjednodušší. Titán. Ještě ale nemáme vybudovaný ty loděnice na Titána. Igba. On tam neměl Igbu, že jo? Může to upgradeovat? Ještě ne. Igbu tam nemáš. Že tam nemáš Igbu. Běž pryč. To už tam nemáš Igbu. Takže... ti dáme jednu Igbu. A tady by to možná, jak je tady silná ta základna? 13 600.
Jako tady to celkem odolá, ale spíš by to chtělo asi posílit obrany a jontový kanon tady pak vybudovat. Citadelu upgradeovat. Boj. No tohle musíme určitě upgradeovat, protože červí díra to musíme bránit, takže tohle to rozhodně upgradeujeme. To je jedna věc a asi bychom měli upgradeovat i loděnice na na Zedu. Na Citadelu. Velmi pravděpodobně. Nep, je to ve středu tak nějak. Tohle je tady a to se bude hodit. A tohle tam, to se bude taky hodit. Tak. Jsou tu dále nějaké věci, co jsme chtěli ještě dělat? Nebo teď už budeme v podstatě jenom čekat asi. Prosím, hlavně ne křižníky z Vildoruna. Tam se proslýchá, že ti strojníci vědí úplně nic. Tak bych prosil křižníky ze Zedie, to jsou teprve kvalitní lidi. Budeš mít křižníky z Beta Cely. Funglové loděnice tam jsou. Nově postavené. Já nemám nikde přebytek obyvatel. Tady mám jeden. Ale tady potřebuju, takže... To nic není. Ten Irgel mi nedá, co? Asi ten Parchant, že jo? Taková dramatická hudba, ono se nic neděje. Co kdybych je začlenil zpátky k sobě? Počkej, tak tohle nevím, jak funguje teda. My nemůžeme integrovat subjekt do našeho impéria, my ho můžeme propustit. Ale nevím, co se stane, když ho propustíme. Potřebujeme upgradeovat taky věci. To úplně není prioritní, tyhle ty upgradey. Technology secure. Cool. Tak, rychlejší stavba destroyerů, i to. A je tam mega engineering. Ale city district housing. Ale mega engineering, to je jasný, to dáme do lonsto. Pok, ano, pok. Když jich přištění, tak můžeme zkoumat sektor Cybrex Alpha. No to je samozřejmě... Cybrex Alpha? Jaký Cybrex Alpha? Je tohle. Jo, no, on je spíš v plánu Irgel. Ale Cybrex Alpha, to je samozřejmě taky jako fajn. Ale já je nemůžu přičlenit, tam se píše. Tam se píše, že my je nemůžeme integrovat, protože to je náš jakoby subject, jako poddanej. A já ho můžu propustit. Aby nebyli. Ale... nevím, jak to funguje. Jdu se najíst. Tak sedí najíst. Uložíme to. Hele, vyzkoušíme, uložíme a uvidíme. Když tak to načteme. Tak, release subject. Yes. Offer subsidiary status.
invite to federation, nechtěj, offer association status, form commercial pact, bla bla bla. We can offer to become our subsidiary if they accept, we will protect them, but we will, but they will have to pay a A tady najednou není to integrování už, samozřejmě. Což jsem si říkal právě, že když je propustím, tak jak je můžu integrovat, když už nejsou vlastně pod naší nadvládou. Nazdar Mišáčku, ahoj Taranisi. Jak tohle funguje? To je to stejný. jsem zase zpátky u nás. Tak jak to funguje, ty kráso? Jak se to dá dělat? We can integrate the subject into our empire. Oh, okay. Subsidiary subjects cannot be integrated, has to have been a subject for 10 let. Okay. Když jsou tvoje a ty se o ně staráš, tak počas se to můžeš udělat. Jo, jenže já jsem je měl jako subject a tam to psalo, že je nemůžu integrovat, když jsou subject. Tak jsem je propustil jako subject a už tam nebylo vůbec, že je můžu integrovat. Takže oni musí být nevím co. OK, tak uvidíme. Za 10 let uvidíme. Nějaké divné. Vlastně jsme je propustili a zase jsme je vzali k sobě. A teď už je můžeme integrovat. Za 10 let teda. A předtím jsme je nemohli. What the fuck, to jsem nepochopil. Tak uvidíme. Takže máme tady stanice. No to jsou stanice ve vnitřních systémech. To jsou sice fajn, ale není je potřeba nějak hrotit. A upgradeovat zbytečně nějak rychle. Pojďme postavit nějaký ty obranné platformy na těch vnějších soustavách spíš. Což bude tady jich pár je. Což bude ideální. Nemáme žádného Aloise. Tak. Jsou teďka stanice relativně nepotřebný. Ještě ti tam hodím dvě korvety. Ať to máš, že spíš kolik ty ještě můžeš mít lodí. Ještě jednou tolik, tak to je krásný. A hodím ti tam nějaký destroyery, ať to máš bohatý, ať máš výběr všeho. Dej jim dárek, občas to pomáhá, já to tak dělal a bral jsem je ve velkém, než jsem začal hrát za roboty. Jo, ale počkej, ty mě nerozumíš, tady nejde o to, že to nechtěli přijmout. Tam jde o to, že ta hra psala, doslova tam bylo napsáno, nemůžeš integrovat svýho subject, jo, svýho poddanýho. Subject je v podstatě poddaný. Tam to bylo napsáno, nemůžeš integrovat, you cannot integrate your subject. Tak jsem dal release subject, že? Protože když nemůžu integrovat subject, tak dám release. Tam nebylo ani jako, že mají acceptance minus 100 nebo 1000 nebo něco. Tam prostě bylo, že ho nemůžu integrovat. Tak jsem ho vyhodil, teď jsem je přijal a už tam je, že můžu integrovat, ale až za 10 let, až budou subjectem 10 let, což subjectem už jsou po... Předtím byli asi 50 let nebo jak dlouho. Bůh, jak dlouho. Takže... Jo, tak hodně štěstí. Ve vyšetřování. Aha, to je divné, protože ty integration poddané. No právě, to jsem si říkal, jako koho jinýho mám integrovat než poddanýho? Koho sakra jinýho? Nevím.
Tady je to blbý, tady je to blbý. A hlavně nejblbější je, že tenhle blbec, blbej, tady mu sedí 20 000ová flotila. Kde mu tady ještě seděla? Tady, ne, to je... Tady Diri zase, 15 000 flotila. To je úplně tupoň, ten Diri. On tady má 35 000 flotilů v podstatě. Ještě s nějakýma někde. Ale na hranicích se mu tady kumuluje nepřítel a on je u nás, kde prostě bejt nemusí. To byste ho kopli. Asi bug, koukám, že hraješ na malou, na tu malou galaxii. Je to, myslím, že normál to je. Velikost. Tak, spotřebitelský zboží nám chybí, tak asi nakoupíme zase nějaký minerály od našich partnerů zde. Myslím, že Diri bude potřebovat, jestli nemá, dej na minerály, chceš, dáš na minerály, ty máš minerálu, ježiš, to už zase tolik nemáš. 3 000 nám dej. A my ti dáme spotřebitelský zboží, on už ho nikdo nechce, protože jsme ho rozdali tolik, že... Tak třeba proč ne? Co druzí spojenci? Vyhodí z federace. Připadá, že už tam nechtějí bejt ani. No fakt, že jo, oni tam nechtějí bejt. Ne, a hlasují proti. A Diri hlasují pro. Shit, ještě se nám pohádají. Ach jo, ještě se nám pohádají. Minerály mi dej, kolik máš minerálů? Ty máš minerálů, hele dej mi 4 000. Dej mi 5 000. Tak. A oni nechtějí konzumer, myslím, že těch už mají, jo, ty vůbec nechtějí, shit, co jim dáme, energy, chcete energy? To už je lepší to vzít za, na trhu, a, takže vy nedostanete. Tak nic, a naše tady malí spojenci. Nazdar jedle. Nazdar jedle, vítej. No jasně, stále. Ne, bug tam stále je, infere. Bug tam stále. A, zase vám nebudeme brát všechno. Podle mě tihle to, i když už mají tolik consumer goods od nás, toho zboží spotřebitelského, že ho nepotřebujou, tak to furt berou, protože se nás bojejí. Radši to přijmeme, nebo se naštvou. Ale dělá to jenom někde, no. Ježišmarja. Zdravil jsem tě jedle, nebo jsem zdravil někoho jinýho? Teď si úplně neuvědomuji, jestli jsem říkal tvoje jméno, nebo jméno někoho jinýho. Bychom potřebovali vybudovat ještě někde stanici. Tady bychom potřebovali vybudovat stanici. A potřebovali bychom... ale zvednout kapacitu. Uvidíme. Jak jsme na tom s výzkumem teďka ještě? Tohle. Máme už dobudovaný někde ty... Ještě určitě ne, to bude trvat dlouho. Citadely, to bude trvat dlouho. Okej. Tady bychom asi potřebovali... Tady to asi nespojíme. Yes. Tady to asi nespojíme, tu obchodní trasu, co? Hmm.
Není ta hudba nějak na hlas? Jo, už zdravil. Okay. Nevím, je úplně stejně na hlas, jako vždycky byla. A výborně, tady bude Mela. Lufranění a Kaloktora. Dvě silný frakce. Teda Kaloktora je silná. Nevím, jak Lufranění. Hlavně zase bojujou přes 3-4 další impéria. Úžasný. Jak jsou na tom Lufranění, co se síly týče? Patetik. Ha, cool. Přitom mají takovou obrovskou říši, jako. Jo, aha, ono to všechno patří a Vandary. Ty kráso, jestli to mají všechno naklejmovaný a... What the fuck, jak to, že to všechno... Oni jsou ve válce s nima? Od kdy? No fakt, že jo? Ty kráso, oni je přejeli totál, ale jako... To není hezký ani tohle. Jo, oni jsou úplně mrtví. What the fuck? Wow. Holy shit. Sakra, ten Lancaster už tam smrdí 3 generace, to už není možný. Jo, Lancaster je tam... Zemřel. Smajla! Ne, Smajlo! 197 let! Smajlo! Generál Smajla zemřel ve věku 197 let. RIP! Škoda, že když se člověk... Jo, že když zemře ten vůdce, že když na to kliknete, že se vám nezobrazí ta jeho nějaká karta nebo něco, jo, že tam bude třeba... Že tam mohlo být napsáno prostě ten jeho level a mohl tam být ten věk a třeba jak to dělají v Imperátoru, jako na co zemřel, tam může být 10-15 věcí a náhodně to generovat, že jo, to je jen tak pro srandu, prostě by to tam mohlo být, nebo mohly by tam být jeho bitvy největší zaznamenaný, ta hra si to musí pamatovat, že jo, musí to být někde uložený, takže jako to je škoda, že tohle to není využitý, že prostě kliknu na tu smrt a ok, mám neobsazenou armádu, cool. Tak jo. Narekrutujeme nového generála. Narekrutujeme nového generála, to musí být Zedarian, ale pravý Zedarian a Army Moral Damage. Cool. Takže kdo chce být generálem? Teď kdyby zemřel Lancaster, já bych nemohl. Dneska nám to možná bude trošku umírat, hele. Super, že ten zvuk, ne, že Smajla zemřel. Chce někdo generála? Přihlašte se. Nebo mlčte navždy. Přihlašte se teď, nebo mlčte navždy. Mimochodem, jak to vypadá s druhým nejstarším, a to je Drist. To, ale Smajla měl taky nějakou 1,4% šanci na to, že zemře. To je fakt pech, jako. To je fakt smůla. Ty tam máš nějaké DLC nebo jen základní hru. Všechna DLC tam jsou. Všechna DLC tam jsou. Teda kromě takových těch planetoidů a těch nesmyslů. Driss už jenom 3 roky. Už jenom 3 roky! A bude nejstarším Zedarianem v historii. Driss, jde, pojď, to dokážeš. 197 let. To musíš zvládnout, ale. Tak, pojďme. Velemír? Lufranění a Evandary uzavřeli mír. Tak teď jsem zvědavý, jak vypadá... Tak proč to mám zvýrazněný, když mě se to netýká? Mě zajímalo, jak to vypadá. Trošku se zakousli tady. Já vím, lehce. Pár soustav. Si myslím, že to bude horší. A oni nemají moc planet, Lufranění. To je bývalá horda, bývalý khanát.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já vím, že se můžu kouknout do přehledu a tohle je větší zábava. 8. Žijí ještě. Myšáček. To fakt. Galactic Power Surge. Počkej. Myšáček. Ty jsi co? Myšáčku. Prosím tě, ty jsi byl pojmenovaný minulej stream, to víš, že žiješ. Minulej stream. Teď od té doby se nehrálo. Hrajeme každý úterý akorát. Stellaris. Jasně. Open borders. Lufraně nám otevřeli hranice. Tak co tohle? To instruments across the sudden pickup subspace. Podprostorové. Výboj energie. Podprostorový výboj energie a masivních proporcí. Vycházel z vnitřku, odněkud z vnitřku naší galaxie. Naše věci nejsou schopni přijít s vysvětlením této události. Nic obdobného se zatím neudálo nebo nebylo zaznamenáno. Přesný bod původu tohoto náhlého výboje energie jsme ještě neidentifikovali. Ale stále jsme v procesu analyzování dostupných dat. Výboj energie. Výboj energie. Nazdar Metaliku, vítej. Když jsem náhodou umřel, tak syn na Zedy se mi postará o flotilu. Jasně, Kristiáne, jen připomínám, musíš být na streamu, až se to bude pojmenovávat. Rezervace neberu. Rezervace tady nebereme. A vždycky bude mít přednost ten, kdo ještě nikoho neměl. Jenom připomínám, vždycky mám přednost ten, kdo ještě nikoho neměl. Až pak. Budeme dělat repete. A stále připomínám, jeden generál je volný. Teďka, aktuálně. Unbidden, the source of massive. Takže zdroj masivního výpadku energie byl detekován. Který jsme detekovali nedávno, byl identifikován, přichází z nějakého gigantické subprostorové trhliny v systému Trabur. Flotily podivných lodí, oh shit, se hrnou z dimenzionálního portálu. Však to je rodinná flotila, no, to sice může být, ale jak říkám. Flotily divných lodí se valí dokonce v podstatě z dimenzionálního portálu a předběžné zprávy hovoří o nevyprovokovaných útocích na všechny, kteří přišli s nimi do kontaktu. Zaznamenali jsme mocný signál, nebo silný signál, který byl poslán z těchto přeletajících plavidel. A ten signál byl poslán na druhou stranu portálu a zní to jako volání k lovu. Mimochodem, co ten pokus o integraci? No, propustili jsme subject poddaného. Z poddaného nebyl poddaný a nešel integrovat samozřejmě. Tak jsme ho z něho udělali zase poddaného a už to jde udělat. Už to jde integrovat, ale až za 10 let. Takže, what the fuck? Zhodli jsme se zde, že to byl bug. Nejspíš. A mimochodem, Kubo, rip Smila. 197 let, Smila zemřel před chvilkou. A objevila se dimenzionální trhlina a proudí z ní. Situation log updated. Není to Shroud. zachycené volání. Feeding ground reach. Prey bountiful. At long last, we shall feast. No, v podstatě jsme kořist, no. Ahoj. Ty krásu, okej. Okay. Tak jo, no. Budeme hodovat. Budou prej na nás. Já jsem smrt. Co? Nemáme zájem. Co jsou zač tyhle věci? Okej, okay. Odkud jedou? To byl nějaký Tarbur systém, nebo jak se to tam psalo, sakra, jsem se měl podívat. To je tady asi, co? Aha! Rip Mekonás.
Wow, fuck. 180 tisíc, co, what the fuck, 187 tisíc. Holy shit, extradimenzionální armáda 1. 21 bitevních lodí, 9 bitevních lodí, 9 bitevních lodí, 9 bitevních lodí. Okej. Velké psionické štíty. Medium Matter Disintegrator. Střední disintegrátor hmoty. Cože? The fuck? Myslím, že... Oh, shit. Myslím, že asi vyhlásíme na Zedy stav nejvyšší nouze a požádáme všechny Zedariany i ostatní občany naší církve, aby se začali modlit. Cool. Huh. Shit. OK. A to předpokládám je pouze začátek. 79 tisíc, 76 tisíc. 187 tisíc. Jo. Tak jo. Tak to je super. Tak to je fajn. Infere, přesuň se prosím tě nahoru. máme tady myšáčka. Myšáčku, jedeš tady na Riak, jo? Střetněte se na Riaku. Pravděpodobně... Koho tady máme? Drizda chvilku zemře asi. Oh, shit. Z vás dvou joudů, kteří jste přišli o flotilu, kdo má víc zkušeností? Obě flotily nevybudujeme, na to nemáme. Ale můžeme jednu z nich. Azrael, třetí úroveň. Co má Azrael? Azrael na tom líp. Christiane, pravděpodobně. Evasion, sublight speed. Senzor, to je na nic. Leader lifespan tady není nic. Ha. Ship rate. Fire rate. Ha, to je lepší. OK. A vzhledem tomu, že tady Azrael není, tak... Azrael přijde o... Yes. Všechny své lodě. Wait, what? Aha, jsem to udělal naopak. Shit. Tak to uděláme jinak. Takhle. Christiane. Azrael byl sesazen z funkce. Ty máš křižníky, tak ti postavíme nějaký bitevní lodě. Kolik máme? Nic. Dvě bitevní lodě zatím, to budu muset stačit. Ribzidarian Church. Jednou to muselo přijít. Tohle to je, jak se to v té hře, dá se to nějak nastavit, nebo se to nedá, jo? Že dají se nastavit takový ty Fallen Empire a ty Awakened Empire a všem tyhle ty. Tohle se dá nějak nastavit, nebo nedá? Musíš zničit portály, jinak budou pořád přicházet, ok. Díky. Když na druhou stranu, klidně už bych si dal novou sérii. Late game krize se dá oddálit. Já se jako spíš vypnout, víš co, já bych to chtěl hrát jenom bez všech těch, jako pro mě to nebaví, jo, že prostě najednou v roce 2000, já nevím, něco se probudí tady někdo a má ohromnou sílu a já se celou hru musím připravovat na to, abych je porazil, jo. Já chci prostě tady budovat nějaký vztahy s těma, ale všema říšema, co tady jsou od začátku a jo, jak to hrajeme prostě, a ne, že najednou, jo, tady po 250 letech se tady otevře nějaký rift a vyletí 400 tisíc flotila, čau. Prostě, dá se to vypnout? Super, tak to příště vypneme všechno, protože mě tohle nebaví. Já si chci jet tady ty svoje říše, co tady vzniknou od začátku, zápasit spolu a mít tady takovou telenovelu v podstatě. Prostě tak, jak to hrajeme, bez těch vnějších sil. Jak jsem psal, já na ně jednou šel z flotilu 1,5 milionu a rozložili mě. No právě, no. Nazdar, Mumlinko, jak je na pláži. Je, a doktore, můžu si Azrela popravit?
nejsi slunce jasné. Takovou funkci má pouze slunce jasné. OK, takže začnou vyhuběj. Třeba je někdo zastaví. Jasně, pošli tam 10 000 flotilu. Wow. Hele, oni nemají ale žádný pancíř. Oni mají jenom štíty. Že jo? Jasně. Kdybych to chtěl hrát jako fakt na férovku, tak bych přeměnil všechno na štíty. Kdy budou volby? Podívám se. Jo, no, s těmahle, no, ale to nevím, jestli to volby, prosím tě, budou za 3 roky. Jo, že bych dal všechno na štíty, což kdybychom měli... To je zase... Ale prdle, vždycky kliknu na to. Která ta bitevní loď to má? Tohle. Nasadí tohle. Který jsou ty... No jasně. Povga. Korvety Povga. Udělat ohromnou armádu korvet Povga. A ještě... Zkusíme udělat kompletně... Chci kandidovat taky. No, tak to záleží asi spíš na hře, jestli ti tam... Raději přes zbroj. Nezastaví, je to jen na mě, jak je to udělané. Okay. Ani nevybudem ten titán. Ach jo, zase nevybudem titán, to je hnus. kde máme nejvíc velkých? Máme všechny velký. Máme Void Battleship. Bude čistě... Void. Jsem se nekoukal ani na ty jejich zbraně, sakra. Ah, shit. Tak jo. Tak si prvé kouknu. Co to dělá? Oh, okay. Johnny SQ, vítej, díky za follow. A jakmile zničíš jejich flotu, tak přijde další. Jo, hele, už mi radši nic neříkej. Jenom když se budu vyloženě něco ptát, já se chci nechat překvapit. Jestli to bude znamenat konec let's play, tak jedině dobře, začneme třeba novej. Není vůbec problém. Po... Zase půl roce, nebo jak dlouho to hrajeme pomalu. Jo, dělaj damage hlavně štítům. To je ústý ten obrázek. Xerator. Xerator. Ship designer. Hele, on tady zůstal, to je super. Takže... Dáme víc štítů. Máme o jeden víc štítů. A shield kapacitátory 2. Cool. A bude se to jmenovat Void, abych viděl, co to je. Tak. Bych mohl překopat komplet flotilu, jako asi. Hlavně přes zbroj na penetraci štítu a ne bonus k poškození. A já nemám, myslím, že nic na penetraci štítu. Protože raketovou výzbroj jsem nejel. Počkej, tohle by mohlo mít penetraci. Ne, shit. Mhm. To mají rakety, co? Penetraci. Nebo zase rozehrát přežívající kolonii. Uvidíme. Ještě by to chtěl nějaký křižník. Ty křižníky jsou takový... Já jsem rakety absolutně neskoumal totiž, to je ten problém. A rakety mají penetraci. Disruptory? Jo, vidíš to, ty mají taky penetration. Okay, to je ještě lepší. Tak nic? Tak Void do Voidu je. Kde jsi Void? Počkej, a plasma kanon? Ne.
Ještě něco tady má? Nějakou penetraci? Penetruje tady někdo? Gachi Boss. Jenom damage, všechno. OK, takže ženo dáme na střední. Jo, já mody nepoužívám. Máme tohle, tam nic lepšího není. 4 medium, 1 H. 2 medium, tak. Tady bychom mohli dát tohle, že tam větší damage na to asi. To jsem taky potřeboval vyupgradeovat, ale byly tam lepší ty výzkumy. 75 ale hell damage bude, jenže to je to, že my se nedostaneme přes štíty s tím, že nic nebude dělat damage štítům. A jedno asi. Máme tam tohle. A dáme štíty a pancíře a kapacitátory a bude se jmenovat Disruptor. Se jmenovat Disruptor, tak jsi uložené, děkuju. Poslal jsem ti aktuální fotky mého super opálení. Takový krab, ty kráso. Ty vole. Ach jo. Prosím, dovoz nových typů lodí do tvé flotily. No, teď budeme asi dlouho hodně to... Počkej, tady zůstal ten Void. OK. Kůž. Budeme asi přestavovat všechno. No, přidáme... Já nechci úplně házet do pryč ty... armory. Tahle je taky dobrá, ta loď. Oh. Proč to nejde uložit? Aha, my to stavíme do prkínka. Teď mě triggeruje, že občas mám štíty tady a občas tady. Tak jo. Ale padlajs. Yes. Jak si to vypadá, že mám na sobě vypálenou rudou neprůstřelnou vestu? Myslíš, že se jim nevyrovnáme? Když se jim nevyrovnáme, tak zemřeme v boji. Jako praví zderiáni. Jo, jenže všechno se vyrábí a nemůžu to upgradeovat do prkínka. Proč to odpauzuj to? Ach jo. Jo, počkej, to se nevyrábí, to nemá power. Proč to nemá power? To si děláš srandu, že to nemá power. The fuck. OK. Tak křižníky nevylepšíme. Cool. Tak uděláme... Vypadá jak nějaká... To vypadá jak lepka kachny, tyjo, takhle. Jo, vy to nevidíte, aha. OK, můžu to posunout? Nemůžu, tak máte smůlu. Ten jontový kanon vypadá jak lepka kachny. Abyste věděli. Tak, dáme tam 2 médium, 3 médium a 1 médium a full disruptor. Dáme tam štíty a to už tam nedáme. Shit. Bum. A já bych tam mohl dát ty, jak se tomu nadává, tyhle ty boosters, ale... Shit. A dám... minus 5, do prkínka. Jasně, extending our deal, to víš, jo? Minus 5. Co vám sebereme, sakra? Tak nic, tak to uděláme jinak. No.
tak tam dáme ten kapacitátor a sem přidáme ještě jeden štít. Jo, to je minus 35, to, tak si trní nohou, nech se klidně zničit, mě to jedno. To ještě nejde, no proto, disruptor, cruise, ok. Jo, ty... Hán, neviděl tady tu obrovskou flotilu cizí, Hán, neviděl? My vyhlašuješ rivalitu, ty joudo. To jsou volové. Šíří se to jak rakovina tady. Já bych nejradši odvolal i tu Inferovu. Abych nejradši odvolal i tu Inferovu flotilu tady, ale... Problém bude ale v tom, že... Cože? Že nikdo nebude chránit hranice proti Avabiánům. Tady není loděnice. Samozřejmě, že tady není loděnice. Samozřejmě, že tady není loděnice. Hele, se nám zlepšují vztahy. Oni chtějí pozvat do federace a oni to při... Pogchamp! Pogchamp! Zjistí, jestli tam není červí díra, jestli fungují válečné edikty. The Great War has begun. Máme šanci. Máme šanci. Můžeme pozvat i ostatní. Lufraňany ne, ty mají patetickou sílu. To se všechno... Furt se budeme hádat, idioti. Evandary bychom potřebovali. Tady by mělo být jako... Tady by mělo být tlačítko usmířit se. Jako poslat kytky a bomboněru nebo něco. Můžu maximálně tak jako obchodovat, což bude trvat miliardu let, než chcete 10 000 energy kreditů? Ne? Tak dobře. Ježiš, oni vlastně ještě museli hlasovat, jestli je vůbec přijmou. Zradoval předčasně. Ale jo, přijali jsme, je cool. Je zajímavý, ale že nám nestoupla flotila federační. Mám jenom furt 500. Jo, maximum je 500. No počkej, maximum. Jako maximum maxima, protože to maximum se odvíjí od naší vlastní. Každý člen dává 20%, takže když máme nového člena, který dá další 20%, tak by snad to mělo narůst. Leda, že by teda fakt maximum jako flotily federační, ať už je jakkoliv velká federace, bylo 500, což je teda stupidní, ale děkuji. Hele, ten kanát je sláb, ale velký, takže by se hodil, alespoň by neudělal hovadinu. Já nevím, no, jestli se úplně hodí. Edikty máme aktivní stále. Ukazuje se dokdy? Dokdy? 61. 5 let ještě, v pohodě. Nevím, jestli by se hodil. Jo, oni jsou subject, oni jsou vazalové. Oni z nich udělali vazala. Okej. Můžeme podpořit jejich nezávislost, což se nebude líbit Evandary. Já bych potřeboval spíš Evandary dostat na naši stranu, jenže to bych jim musel... Jo, bychom mohli zrušit rivalství, ne? Co? Možná. Jo, my nemáme, aha, oni s námi mají rivalství. To je taky vtipný. Oni nás nemají rádi, protože oni vyhlásili nám rivalství.
Všichni si vyhlašují rivaly. OK. Pane... Kolik máme? Dostaneš, každý dostane nový křižníky, mimo jiné. Aspoň něco. Kde jsou už? Zatím dobývají Mekonás. Cool. My máme výhodu takovou. No ona tam, ta flotila furt bude, co? No jasně, ona tam bude furt sedět, že jo, ta flotila. Shroud. Shroud nám asi nepomůže moc. Já jsem chtěl, jo, Shroud, jo, tady, aha. Já jsem jenom chtěl říct, jakože my můžeme, my nemusíme cestovat, že jo, jakoby do toho systému. To je naše výhoda. Že my můžeme třeba doletět někam sem a skočit tam. Protože ta stanice má jen 20 tisíc, tak to je v klidu. Problém je, že tady furt stojí ta 190 tisícová flotila. Tu neporazíme. To... Škoda, že tady nejde udělat něco jakoby utrať, já nevím, XXX, nebo nech hlasovat všechny členy federace, aby si mohl ovládat federační flotily. Já vlastně federační flotilu teoreticky můžu ovládat, když jsem vlastně ten vládce federace, nebo když vedu federaci. Kdy se bude měnit... Mimochodem, proč tady není Zedarianská, proč tady není Holy, oni tam nikdy vlastně nebyli, že jo, protože jsou naši subjekti, ok. Kdy budou další? Když se změní vůdce vládce? Jako Oskoksové by to mohli zvládnout sami, 180 tisíc, 104 a 141 tisíc. A 17, to můžu nechat doma. Jo, a jak je na tom výzkum a věky? Věky kontrolovat teďka nebudu, to je na půl hodiny. A kontrolovali jsme to na začátku a je to furt stejný. Přičti si, hele, koukni se na závěr minulého streamu, přičti si k tomu 2 roky a víš, jak jsme na tom. Budu kontrolovat každý 3 roky. Je to to samé číslo plus tolik let. tak Shroude. Nebo nechat hlasovat o společné kampani proti nepříteli, ale to už je složitá... To tam je? To já nevím, jestli tam je. Pokus vyvolat sionického avatara byl jenom částečně úspěšný, přestože... Ta bytost za... vlastně nabila svoji pravou podobu nebo formu a v podstatě se jakoby dostala do našeho vesmíru, naši telepati ji nedokázali udržet pod kontrolou. Čelíme nyní agresivní psionické entitě, která zničí všechno, co jí stojí v cestě.